Kubo, vítejte zpět ve svém mateřském klubu. Proč jste se po dlouhých 9 letech rozhodl k návratu do Přerova? Tak přišla v první řadě mám to tady doma, mám tady spoustu kamarádů a přišla dobrá nabídka, takže jsem neváhal. Měl jste na stole i nabídky z nejvyšší soutěže, tedy z Tipsur Extraligy. Byla třeba ve hře možnost pokračování ve Zlíně, kde jste strávil poslední 3 sezony. Něco jsme tam řešili v Extralize. Ve Zlíně to pak nakonec neklaplo. Byl jsem dlouho zraněný, takže nevím, co k tomu víc říct. Jak jste sám řekl, dlouho jste laboroval kvůli zranění. Poslední zápas jste kvůli tomu odehrál v polovině ledna. Jak se cítíte nyní? Už je všechno v pořádku? Jo, teďka už je všechno v pořádku, už je to dlouhá doba, už nějakou dobu teďka jedu letní přípravu, dá se říct, že už měsíc. Takže to mám. Zažívám tohle poprvé, jako takový zranění dlouhý, ale jsem rád, že už jsem 100% v pořádku. Za tým Přerova dosud odehrál pouhé 2 zápasy, oba ještě v druholigových časech, ale zaznamenal jste v nich hned 4 kanadské body. 2 za 2 góly a 2 za 2 asistence, čili je na co navazovat minimálně z toho statistického pohledu. Tak to je velká historie, to jsem hrál ještě s Hanem, teďka vlastně se sportovním panažerem, takže je to dlouhá doba, bylo by to pěkné jako samozřejmě navázat, ale uvidíme, co bude, jak to bude a samozřejmě už je to zase o ligu víš, než to bylo tehda, takže uvidíme. Svůj poslední zápas za Přerov jste odehrál 22. února roku 2012 ve čtvrtfinále playoff druhé ligy proti Opavě. Byl to zároveň váš zatím jediný zápas v playoff vůbec ve všech soutěžích, pokud nepočítá mládež, ve kterém jste zaznamenal 2 góly a k tomu přidal ještě jednu asistenci. Bylo to nějaké vaše přání k narozeninám, protože den předtím jste slavil kulaté 20. narozeniny. To už je fakt velká doba, dlouhá doba. Myslím, že jako nebral jsem to nějakou oslavu, ale pamatuju si, že to myslím byl nějaký kuriozní gól, co jsem tady dal, nějak se to odrazilo do ochranné sítě, ale říkám, to už je dlouhá doba a jsou to krásné vzpomínky samozřejmě. Měl jsem tady rodinu, byl jsem mladý, měl jsem 20 let, takže jsem si to užíval, vrátil jsem se na domácí hřiště, takže krásné vzpomínky. Sám jste zmínil ten kuriózní premiérový gól v přerovském dresu. Puk jste si vzal hned po tom, co jste ten gól dal, nebo až po tom, co rozhodčí ukončili tu dlouhou poradu a gól definitivně uznali? Já jsem vlastně, když tak matně vzpomínám, tak já jsem ani nevěřil, že to bude platit. My jsme se všichni na sebe dívali, takže samozřejmě jsme se radovali, ale nevěděli jsme, jestli to uznají, protože vlastně ve druhé lize tehda nebyly kamery vlastně, takže co člověk viděl nebo neviděl rozhodčí, tak ten gól vlastně se uznal a byl. A kdo mi dovezl puk nebo nedovezl, to už si fakt nepamatuju. Jednu kabinu jste tehdy sdílal, jak jste sám řekl, se současným sportovním manažerem a vedoucím A mužstva Zubru Plavem Hanákem, ale také se současným hlavním trenérem A týmu Vladimírem Kočarou. Bavili jste se při těch jednáních o vašem angažmá v Přerově, o tom zápase, o tom, jak jste byli ještě spoluhráči? Tak s Vladou Kočarou jsme prohodili pár slov, spíš ještě jak jsem byl asi v 5. třídě a on nás tady trénoval. Takže, ale jak jsme spolu hráli, já si to nespomínám, jak jsem přišel do kabiny, jak se kluci chovali, nebo nevím, samozřejmě vzali mě tam super, to každopádně, ale nějak jsme to neřešili zatím. Do jaké míry jste měl možnost sledovat Přerov v té uplynulé sezóně? Tak vlastně bydlím tady a s Kubou Ferencem vlastně jsme jezdili do Zlína, takže my jsme to probírali, jak kluci hrají, sledovali jsme to, jak se jim daří, jaké tady jsou změny a takže jsem to sledoval celkem dosti. Se Zlínem jste ale měli hodně neúspěšnou sezónu, v tabulce extraligistky skončili předposlední a byť jenom na předkolo playoff jste ztratili celých 30 bodů. O to větší hlad máte na dosažení úspěchu s Přerovem? Tak ta sezona byla jaká byla, přerušil to covid, co všichni ví, nebyli fanoušci, což ve Zlíně je strašně moc, jak se říká, je to 6. hráč, takže to chybělo. My jsme vlastně potom návratu, potom covidu, jak se ta sezona rozběhla, tak my jsme nehráli vlastně komplet ve složení, furt byl někdo zraněný, vlastně já jsem to odnesl taky později, takže určitě se těším na novou sezonu a snad to bude s divákama a samozřejmě chci uspět jako každý hráč. Pro vás ta absence diváků musela být to strašnější, že kromě hokeje jste pořádně nemohli realizovat ani koncerty ve vaší kapele? No, tak v loňské léto se to nějak rozběhlo a pak to vlastně zase skončilo. No. Takže teďka se čeká, co bude, jestli se to v červnu rozjede, zase nerozjede. Je to, vlastně člověk neví, co bude zítra, co bude pozítří, takže
když to řeknu takhle, tak zkoušíme, hrajeme, což můžeme se scházet, což je super, a doděláváme CDčko a co bude potom, se uvidí. Díky za rozhovor, ať se vám v Přerově daří. Děkuju.